Zdarec, tady jsme, dneska si ukážeme reverse tutoriál a tutoriál na prdeláče. Než začneme s reverzem, tak bych doporučil se naučit nejdřív prdeláče, což je taková jednoduchá technika přes zadek. Prdeláč prostě jdu bokem, dám si tady ruku a potom se snažím tady, jak je palec, vyskočit na zadek. Druhou ruku dávám na druhou stranu překážky, ale tady je celkem úzká, takže tam teoreticky ani nemusí být. A potom ty nohy jenom otáčím tím směrem. Tenhle pohyb je hodně podobný reverzu, tudíž když dělám ten prdeláč, tak se otáčím úplně stejným směrem jako u reverzu. Takže doporučuji nejdřív vyzkoušet prdeláče. Reverse je technika, kterou každý parkourista dělá trošku jinak, ale ukážeme si ty nejčastější varianty. První varianta, jenom přeskočím, otočím se o ruce a dopadám rovně. Druhá varianta, dělám to o jednu ruku. Tak jo, když dám reverse, ten základní, nejjednodušší varianta je, že přicházím k překážce a ruce dávám tímhle způsobem. Jednu ruku dávám spodem, druhou ruku dávám takhle vrchem, popřípadě si můžu víc otočit. A když mám ty ruce takhle, to znamená pravá ruka je nahoře, tak se otáčím tady tím směrem nohama. Pokud to naopak, tak skáču potom druhým směrem. Tak jo, když už tam mám ty ruce, tak první důležitá věc je, že musím pořádně vyskočit s nohou. Znamená, pořádně skáču a otáčím se hlavně o tu druhou ruku, která je nahoře. Takže běžím, skáču, dávám ruce a potom se snažím prvním krokem třeba zkusit si ten prdeláč, to znamená dát tam zadek. Později se tam snažím dávat víc a víc energie a dopadávat za tu překážku. Druhá věc, kterou potřebuji udělat u toho rozběhu, když už se odrážím a dávám ruce, tak se snažím tady tou nohou hodně kopnout nahoru a tyhle nohy se odrážet. Takže tady tou nohou si trošku pomáhám u toho odrazu. Nějak takhle. Když to udělám, tak mi to už začne pěkně točit přes tu překážku, když to udělám jenom lehce. Když už teda švihám, tak se nekoukám dopředu, ale koukám se takhle přes rameno. Tak jo, normálním reverzem bych měl dopadnout zase směrem dopředu, když přes tu čím tu překážku. Takže když se vám ze začátku bude stávat, že dopadáte jenom třeba trošku, tak se snažte víc a víc otáčet, zpevnit břicho toho reverzu a přeskočit ho, abyste dopadli rovně. Třetí věc u toho reverzu, musíte skrčit nohy. Když se odrazím, tak trošku skrčím nohy, abych mě to pěkně otočilo. Protože když budu mít napnuté nohy, tak to prostě nebude točit. Druhá možnost toho reverzu je, že ho dělám o jednu ruku. Pokud to dělám o jednu ruku, tak se normálně rozbíhám na překážku. Hop, hop. A pak tady tu ruku, co je s nohou stejná, to znamená pravá noha, pravá ruka, tak tady tu ruku otáčím palcem dolů, jak kdyby na to někdo zatlačil, a dávám tu ruku na překážku tímhle způsobem. U téhle varianty je rozdíl, že u toho odrazu se neodrážím takhle rovně, ale odrážím se trošičku bokem. Takže když se rozbíhám, tak ten druhý krok už je bokem a snažím se dělat vlastně jakoby toho prdeláče. To znamená skáču, skočím nohy a letím. Tady tahle varianta je trošku náročnější, takže doporučuji nejdřív začít tou první a postupně si vyskákat ten reverse o dvě ruce a potom to zkoušet když tak o tu jednu ruku. U té varianty o jednu ruku jsou plusy takové, že to můžu dělat ve velké rychlosti a doletím tím reverzem celkem daleko, takže můžu skákat třeba reverse do préca. Tak jo, k reverzu je tohle za mě vše a snad se vám tutoriál líbil, snad někomu pomůže a za chvilku budeme mít dva luty hotové všechny, ještě nám chybí třeba 4 a pak se vrhneme na další sekci z parkouru,
nějaké skoky, flipy a tak dál, a potom budou nějaké pokročilejší variace, varianty, třeba double kongy, kongainery, cokoliv budete chtít. Takže se můžete těšit a klidně pište, co byste třeba rádi za další tutoriál. Tak se mějte hezky a uvidíme se u dalšího videa. Čest!